Rok 2020 byl pro Dolní Dunajovice hodně bouřlivý. V necelé půlce volebního období došlo ke změně ve vedení obce, byla provedena velká rekonstrukce školy a při opravě mostu přes Nové Mlýny vedla přes obec objížďka, která změnila jinak poklidnou obec ve velmi vytížený dopravní uzel. Nejenom o tomto jsem si povídal s panem starostou Josefem Hasníkem. Rok 2020 byl pro mě i pro obec Dolní Dunajovice poměrně velice hektický, protože zhruba v dubnu došlo právě ke změně na místě starosty v Dolních Dunajovicích. Takže byl zajímavý a myslím si, že se nám i docela podařilo dost věcí v obci udělat, ale myslím si, že k tomu podrobnějšímu hodnocení se asi dostaneme. Co se podařilo v Dolních Dunajovicích uskutečnit a na jaký projekt jste hrdý? Co jsem rád, že se podařilo, tak jsme dohnali takové trošku zpoždění s přípravou rozšíření naší čistírny odpadních vod, kterou připravujeme spolu s obcí Bavory, kdy by se Bavory měly připravit právě do Dolních Dunajovic. No a skluz, který nastal po komunálních volbách v roce 2018, se nám zdá se podařilo dohnat. Máme připravenou projektovou dokumentaci a začíná její projednávání s dotčenými orgány, takže to se nám opravdu podařilo. Další věc, kterou jsme spíš napravovali škody z dřívějška. Výsadby zeleně v extravilánu obce, to znamená stromořadí, větrolamy, remísky. My jsme tu výsadbu realizovali v roce 2014-15, nicméně ty suché roky se na ní podepsali a v letošním roce jsme provedli vlastně opravu těch výsadeb, takže myslím si, že to je další věc, která se nám povedla. No a poslední taková věc, která samozřejmě je dobře vidět, je rekonstrukce školy. V areálu školy máme vybudované nové multifunkční hřiště a plus to jsou vybudovány nové učebny, takže využili jsme dotačních programů, které byly k dispozici a myslím si, že naše škola je hodně prokoukla díky tomu. Co se nepodařilo? Asi myslím, že nic tak jako podstatného z toho, co jsme měli naplánovaného, tady nebylo. Jsou věci, které trvají trošku díl, než jsme doufali, je to zpracování nového územního plánu nebo změny územního plánu, příprava pozemku pro výstavbu rodinných domků, tam nás brzdí především, musím to říct, E.ON, protože nám přes ty pozemky vede vysoké napětí a přeložit vysoké napětí v současné době zaprvé dlouho trvá a hlavně to stojí hodně peněz. Jak hodnotíte minulý rok z pohledu volebního programu, jak se to daří naplňovat? My jsme teď projednávali strategii rozvoje na další období. A měli jsme v roce 2015 jsme schválili strategii rozvoje obce na roky 2015 až 2019 a až na nějaké drobnosti jsme zjistili, že vlastně skoro všechno bylo splněno. A na jakou významnou, veselou či smutnou událost z minulého roku vzpomínáte? Ono to není ani veselé, ani smutné, takhle bych to snad ani nemohl definovat. Z mého pohledu je to samozřejmě změna ve vedení obce, která mě jaksi, kterou si samozřejmě musím neustále připomínat. A co je trošku takové nepříjemné pro nás, v Dolních Dunajovicích se narodil první rakouský prezident doktor Karel Renner. My jsme měli na letošní rok naplánované oslavy našeho významného rodáka, doktora Karla Rennera, což byl vlastně, jak Rakušané píší, dvojnásobný zakladatel Rakouské republiky a tedy zemřel jako prezident Rakouské republiky. A letos je vlastně teď 14. prosince, bylo 150 let od jeho narození a posledního prosince bude 70 let od smrti doktora Rennera,
Takže jsme měli naplánované oslavy, měli jsme tady mít poměrně velice významné hosty. Když třeba někdo za 5 let se zeptá na rok 2020, co vám první úplně vyskočí na mysli? Bohužel se musí říct, že to je ta stávající situace kolem koronaviru. To, kolem toho se prostě nedá nějak našlapovat jinak, než prostě ten rok 2020 byl, ten, s tím koronavirem jsme se tady prali a myslím si, že prostě těžko najdeme něco, co by tenhle rok charakterizovalo víc. Takže já si myslím, že tady asi nic jiného člověk vzpomenout nemůže. Když už jsme u toho koronaviru, jak se to projevilo vlastně ve vaší obci vzhledem k obyvatelstvu? No, já jsem se teď díval na čerstvé statistiky, takže nám vlastně do dnešního dne bylo nemocných asi 108 lidí ve vesnici. Bohužel podle statistik i 3 teda zemřeli. Ani jsme příliš neomezovali provoz obecního úřadu, spíš jsme to udělali jenom technicky, kdy jsme vlastně tak nějak selektovali ten přístup do obecního úřadu, ale jinak zbývající provoz obecního úřadu jsme nechali zachovaný. Nicméně trošku mě mrzí chování lidí, ale to je bohužel otázka každého samostatně. Já nikomu nevyčítám, že není úplně schopen dodržovat předpisy, které současné vedení státu prostě takovým docela chaotickým způsobem mezi lidi vhazuje. Rozumím i všem podnikatelům, službám, které byly v tomto směru omezené. Nicméně někteří lidi se chovají hrozně. Jo? Prostě ano, nemusím se vším souhlasit, ale prostě ten přístup je někdy velice špatný a to mě mrzelo. To jako musím říct, že to se mi úplně nelíbilo. Jinak si myslím, že co se týče obec nabídla těm, kteří by potřebovali pomoc, tak prostě nabídli jsme možnost, že by obec prostě zajišťovala nákupy těm, kteří by to potřebovali. Já bych se ještě vrátil k tomu covidu a taková jednoduchá otázka, co vám covid dal a naopak vzal? Vzal nám svobodu a možnost se rozhodovat sám o tom, kam půjdu, co budu dělat. To vlastně nemáme. Vzal nám tu možnost setkávat se, a my, znovu říkám, my jsme tady v Dunajovicích byli zvyklí setkávat se s důchodcema, s vinařema, různé ty spolky, tady opravdu těch akcí měli jsme spoustu a to nám vzal, evidentně nám to vzal. Co nám dál? Ze začátku to byla jakási pospolitost, taková ta snaha pomoct jeden druhému, ale bohužel to celé tak nějak jako vyprchalo do ztracena, podle mě. Já to vidím tady v Dunajovicích, kdy my jsme vždycky měli spoustu kulturních aktivit. Letos nebylo prakticky nic, bylo to velice omezené a upřímně u některých těch aktivit, které proběhly, jsem měl docela strach z toho, co se z toho vyvrbí. Naštěstí tedy z žádné z našich asi 2 nebo 3 kulturních akcí, které se uskutečnily, žádná exploze, nějaké infekce se tady neuskutečnila, což buďme rádi, ale myslím si, že to nebylo to úplně příjemné tady v tomhle směru. Kdo na to hodně doplatil, tak byli určitě dunajovští vinaři, kteří prostě všechny tady ty akce spojené s vínem, je to jejich živobytí, a musíme doufat, že tohle období nějakým způsobem přečkají, protože zrovna oni jsou ti, kteří vlastně v žádných těch kompenzacích se nevyskytují. To je takový ten druh podnikání, na které prostě se nenašla škatulka. A musím říct, že naši vinaři k tomu přistoupili opravdu velice zodpovědně a i v době, kdy vlastně mohli uspořádat třeba ty otevřené sklepy, což teda oni přesunuli z května na konec června nejdříve, tak vlastně tu akci zrušili, protože prostě si prostudovali podmínky, za kterých by to mohli a usoudili, že to nejsou schopni plnohodnotně zajistit. Přestože v okolních obcích tyhle akce proběhly, tak dunajovští vinaři to prostě
zrušili. A zase musím říct, vzhledem k tomu, že to je jejich živobytí, tak si myslím, že se zachovali poměrně velice zodpovědně. Poskytnout pomoc podnikatelům v této nelehké době má stát, ale ve většině obcí a měst s pomocí přišly i samosprávy. Jakým způsobem pomohly Dolní Dunajovice? Jako první věc, kterou jsme udělali, tak protože jsme nevěděli, jak dlouho vlastně ty služby budou omezené, tak jsme pro letošní rok snížili poplatek z toho ubytování, protože jsme měli vlastně pro letošní rok původně nastavený poplatek na 15 korun na osobu a noc. A šli jsme vlastně zpátky na loňskou sazbu, to znamená 6 korun na osobu a noc. Brali jsme to tak, že prostě ti ubytovatelé můžou být nějakým způsobem postiženi a netušili jsme, jak to bude vypadat. Je pravda, že zhruba za měsíc po tom, co jsme to rozhodli, jsme zjistili, že prostě sezóna nám tady jede v plném proudu, takže jediný, komu jsme jakoby takhle to kompenzovali, právě byli ty ubytovatelé. Jinak vlastně ani z naší strany asi nebylo potřeba, aby jsme se nějakým způsobem angažovali. My jsme se opravdu spíš angažovali na začátku roku, tak tady byla ta iniciativa pro šití roušek a tady ta vzájemná pomoc byla fantastická. Tady ten podzim, to už lidi byli trošku otrávení a myslím si, že právě už ne úplně moc respektovali to, co se po nich chce. A navíc pro nás ten letošní rok byl komplikovaný i tou objížďkou, která tady přes nás jela. To je taky něco, co asi je potřeba zdůraznit. Nicméně celá ta situace kolem toho koronaviru a podobně nám vlastně ulehčila celou tu věc, protože tím, že od března do konce školního roku tam děcka prakticky nechodili do školy, objížďka jela kolem školy, takže tam nebylo to bezpečnostní riziko. Na začátku školního roku chodili do školy v podstatě chvilku v září a teď vlastně v prosinci a to objížďka skončila, takže svým způsobem se nám tak nějak líp dýchalo, že jsme vlastně tu bezpečnost nemuseli až tak řešit. A druhá věc, tím, že vlastně jsme měli rozjeté projekty, které jsme dělali ve škole, tak tím, že ty děti ve škole nebyly, tak jsme nemuseli řešit složité organizační záležitosti ve škole. Takže jako nám paradoxně spoustu věcí ten COVID ulehčil jako obci. Když jsme ještě u těch silnic, jakým způsobem dojde teďka k nápravě, vlastně, aby se všechno vrátilo k původnímu stavu? Bude vůbec něco takového? No to já nevím, ale myslím si, že ano. Ono, když krajský úřad povoloval tu objížďku toho mostu, tak ta objížďka je vedena po silnicích v majetku kraje a ve správě údržby silnic. V té smlouvě nebo v tom rozhodnutí je, že prostě ŘSD se postará o rekonstrukci těch vozovek. Co se nás týká, tak my máme na vjezdech do obce a před školou máme takové ty zpomalovací prahy, tak tam jsme předali ředitelství silnic a dálnic projektovou dokumentaci od těchto prahů, takže bylo nám přislíbeno, že dojde k jejich rozebrání a obnovení do původního stavu. Takže já z mého pohledu doufám, že to proběhne. Problém asi bude spíš časový, protože podle informací, které mám, tak první, co se jde opravovat, je most v Drnholci. Na ten snad už je i projektová dokumentace, což kromě jiného znamená, že v Brodě se zase nezastaví, protože prostě veškerá doprava v trase Břeclav Znojmo povede přes Brod nad Rýjí, takže předpokládám, že část té dopravy se nasune i sem. My jsme před objížďkou, protože pod komunikací, tou hlavní máme naši kanalizaci, tak jsme si udělali vlastně video záznam z toho, jak ta kanalizace vypadá před objížďkou teď v průběhu ledna nebo února, podle toho, jak to firmě vyjde, uděláme vlastně revizi toho, co se tam změnilo. V případě, že tam dojde k nějakému poškození, tak i my budeme požadovat prostě nápravu škod, které by mohly vzniknout. Jaké jsou pro vás priority do následujícího roku?
No, do následujícího roku určitě se pokusit vlastně dál připravovat tu naši největší akci, kterou máme, to znamená rozšíření čistírny odpadních vod, vyřídit veškeré náležitosti, které se k tomu týkají. Pokud se nám podaří získat nějakou dotaci, tak to bude fajn. Máme samozřejmě i takové drobnější akce, máme tady nějakou rekonstrukci vozovek, rekonstrukci chodníků, i nějakou tu zeleň v obci. Připravujeme vlastně urbanistickou studii obce, aby jsme vůbec viděli, co bychom v obci měli nebo neměli rekonstruovat. Řešíme tady právě tou urbanistickou studii třeba možné umístění nového kulturního domu. Takže takovýchto věcí je spousta, ale prostě bod číslo jedna pro nás je práce na čistírně odpadních vod. Budou změněny v příštím roce nějakým způsobem poplatky? My jsme pro letošek, že k novému roku jsme žádné poplatky neměnili. Musíme si to vyhodnotit, jak vlastně ten letošní rok skončí. My vlastně máme, myslím si, že poplatky za psy a veřejná prostranství, tam si myslím, že asi měnit nic nebudeme. Pokud ano, tak možná sáhneme v dalších letech na poplatky právě z té ubytovací kapacity. Otázka je, jak reagovat na odpady, protože tam nám začíná prostě ten poplatek, který nyní vybíráme, tak začíná nám se nedostávat těch peněz, protože i ty náklady se zvyšují a ty příjmy z ukládání toho odpadu, který máme, to znamená z té separace, už nejsou takové, jaké v určité době bývaly. Takže to jsou poplatky, které možná budeme muset řešit. Zatím jsme to nechali tak, jak to je. Budete chtít něco změnit na fungování úřadu? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že my jsme teď znovu rozjíždíme takovou službu, což je mobilní rozhlas, která byla trošku u nás přerušena. Takže teď jsme znovu zahájili kampaň za jaksi připojení do této služby. V tomhle okamžiku mě docela potěšilo, že už máme pokrytých skoro 30% obyvatel, což říká se, že co je nad 15 je dobrý, takže my už jsme na 30%, takže to je vlastně super. Umožní nám to lépe ty občany informovat, ale ne snad informovat o jako nějak jako, že bychom dávali informace typu přijel prodejce, prodává čerstvé řízky, tak takovéhle informace ne, ale díky té struktuře toho systému nám to umožní dát informaci SMS-kou v té ulici od toho čísla po to číslo, nepoteče voda, protože tam je porucha. A myslím si, že ten systém, kdy to lidi dostanou do SMSky, je fajn, hlavně proto, že tu informaci dostane i ten, kdo neslyší zrovna hlášení místního rozhlasu, ale pípne mu SMSka na telefonu a ví, že doma je nějaký problém. Jaké jsou vaše osobní předsevzetí do nového roku? Moje osobní předsevzetí největší. Chci se nechat očkovat proti covidu. Protože prostě to já beru jako volnost pohybu, volnost rozhodování a prostě čekám na to, až budu ta skupina, která bude moct. Bohužel pro mě to asi bude znamenat někdy červenec, srpen, ale budu rád i za to. Já bych do nového roku všem občanům, ale i všem občanům nejenom Dunajovic, ale v celé republice. A protože jsme součástí Evropské unie, tak samozřejmě občanům v Evropě a díky to je globalizaci na celém světě popřál, aby se tenhle svět vypořádal s tím, co nás postihlo v letošním roce, to znamená s covidem. A prosím všechny, kteří budou moci se nechat očkovat, aby se naočkovali, a aby jsme tím eliminovali co nejvíc možnost
toho nakažení se touto nepříjemnou chorobou a umožnili normální fungování tohoto světa.